Končí den na Podpolianských Lazech. Za dlouhých zimních večerů ožívá zde na Dětvě starodávné lidové umění. Joško Rybár dokončuje výzdobu nové píšťaly. Ještě letos na ní zahraje Ženám na přástka. Dodnes nestratili přástky své kouzlo. Ženy v pestrých krojích, kolovrátky vrčí, stařík vypravuje. Marienka Krnáčová však dnes na přástky nejde. Spěchá k sousedům, kde se sešly nejlepší vyšívačky z celé Dětvy. Na černém sametu se pod dovednýma rukama vyšívaček objevují pestrobarevné vzory. Je v nich bohatství tvořivého nadání, věčně živé umění slovenského lidu.